Dámy a pánové, zdravím vás na mém kanále a vítám vás u dalšího videa. Dneska to nebude cover, jak jste zvyklí momentálně posledních pět videí, ale dneska to bude další unboxing, tentokrát ale unboxing, který se bude věnovat opět music teorii, když to řeknu takhle. Jelikož jsem dneska navštívil můj oblíbený obchod kytary.cz, který jsem navštívil v Brně a řekl jsem si, proč si nepořídit nějaký vánoční dárek. Zachováme Vánoce a řekl jsem si, že proč ne, proč si neudělat radost. Tu radost jsem si samozřejmě udělal, to je jasné. Já ten obchod mám strašně rád, už vzhledem tomu, že je tam strašně příjemná obsluha, lidi opravdu ochotní, dokáží dobře poradit. A člověk, pokud opravdu je muzikant, tak ví, o čem mluví. Ví, o čem mluvím, protože dokáže tam strávit strašně dlouho, i když třeba, nevím, si zkusí zahrát na nějakou kytaru nebo cokoliv, prostě vyzkoušet a tak dále. Takže je to tam strašně příjemné a strašně tam mám rád. Rozhodl jsem se koupit si takovou krabičku, je to vlastně looper, neboli, já ještě přeložím, smíčkovač, chcete-li takhle. Je to vlastně o tom, že vy si můžete de facto nahrát veškerou vaši tvorbu. Je to výborné pro například sola, pro naučení sol, pro třeba tvorbu sol, nebo pro obecně tvorbu celého kontentu, nebo celé vlastně té hudby jako takové, protože je to opravdu velice precizní nástroj, kdy dokážete jednoduše a efektivně využít vlastně všech technik a spojit je vlastně do jednoho uceleného formátu s tím, že pak exportovat třeba pro nějakou písničku nebo něco takového. Takže to je super, to fakt super. Takže já jsem si pořídil tady tohle, je to vlastně od Bossu, což je velice známá značka působící velmi, velmi, velmi dlouho na trhu. Je to vlastně značka, která vyrábí většinou právě krabičky, respektive, když to přeložím zase správně, různé efekty jako reverb, echo, chorus, tremolo a podobné další věci. Určitě je toho spousta, co Boss vyrábí. Já myslím, že snad v každé kategorii, kterou jsem teďka jmenoval, má určitě Boss svého zástupce. Aktuálně se jedná vlastně o RC3, to je napsáno tady, je to Loop Station, což je vlastně už v podstatě celá kompletní jakoby forma, která slouží už opravdu velice profesionálně. Není to čistě jenom looper jako takový, kde si vlastně můžeme tvořit jednotlivé smyčky a pak na základě toho vlastně tvořit dál a dál. Ale tady toto je právě výhoda v tom, že to má i ten výstup. To znamená, vy vlastně si nahrajete to, co potřebujete, a ten výstup si můžete exportovat třeba pomocí WAVu do počítače a dál ten výsledný zvuk upravovat. Což je velká výhoda. A další věc je taková, co jsem ani nevěděl, to jsem se dneska dozvěděl od pána, který mi to vlastně nabízel, tak to má i vlastně možnost zapnout bicí. Popravdě neskoušel jsem to, nevím, takže určitě to bude zajímavé, že se člověk může doprovázet i formou těch bicí. Je jasný, že to nebude žádná sláva, že to nenahradí učeb bubeníka, ale minimálně nám to pomůže v tom, aby ten výsledný efekt byl zajímavý, protože samozřejmě jsme tím pádem více přesnější do rytmu, do taktu, takže určitě to minimálně tady v tomhle pomůže. Jak si všimnete, design té krabičky je samozřejmě velice jednoduchý, v černé barvě, nic extra, nic zvláštního tady nenajdeme, takže vám to ani nebudu nějak zbytečně ukazovat. Pustíme se rovnou do toho. V podstatě, tady na nás čuhají hnedka návody, okay. Když se dívám, těch návodů Boss nešetřil, jak se všimnete, je tady kompletní manuál od Bossu, možná najdu pár věcí, tady v podstatě je ukázané, jakoby, jakým způsobem se nahrává vlastně ta smyčka takové. Co se dívám, tak tady není čeština, takže bohužel, vy, co neumíte anglicky, máte problém s angličtinou, budete si muset najít návod, ale myslím, že přímo na stránkách kytary.cz je možnost si ten návod češtině stáhnout zdarma. Pokud ne, tak já si myslím, že nebude v tom zase takový problém to pochopit. Tak, to jsou návody. A teď samotná krabička vypadá takto. Je to vlastně zabalené v takovém obalu, klasickém obalu, chcete-li. Jinak tady je psáno
že používat pouze adaptéry od Bossu. A když se dívám na 9 V, takže asi ideální potom dokoupit adaptér, protože ten shodou okolností není součástí toho balíčku. Takže je to pozorně bez adaptéru, ale co jsem zjistil, tak uvnitř najdete baterii, která, co jsem přišel z recenzí, vydrží docela dlouho, takže minimálně ta baterie bude stačit. Pokud ne, tak samozřejmě potom navštívit opět asi zmíněné stránky a mrknout se po nějakém adaptéru, ale to nebude zase taková investice, to samotná kravička. Tak, když se potom podíváme dovnitř, vybalíme to, tak to vypadá náš looper, oh yeah! Tak, tady máme klasický nožní pedál, kterým vlastně de facto nahráváme ty jednotlivé smyčky. Co je podstatné, je tady spousta vlastně funkcí jako takových, já nevím, doufám, že to jde vidět, jestli to zaostřuje to snad dobře. Tak tady máme jednotlivé vlastně věci, já to možná přiblížím, kdy vlastně máme funkci jako takovou pro nahrávání, tady potom máme možnost zapnout bicí, různé tempo, přepis nebo respektive zápis toho té smyčky pomocí tady toho tlačítka. Tady nám to ukazuje vlastně aktuální pořadí jakoby paměti těch smyček, kolik ještě můžem. Výstup jako takový, pokud už se zapojí vlastně do komba, tak ten samozřejmě pohání tu krabičku, tu vlastně 9V, tu baterii 9V, která v tom je, a tím pádem vlastně to dodává tu energii té krabičce. To samotné zapojení právě toho komba s kytarou a s tou krabičkou jako takovou. Pak je tady ještě, se tak dívám, pak je tady samozřejmě výstup na klasický adaptér. Ten teda píšou, že je only for Boss, nebo Boss adaptéry, takže radši bych doporučoval asi se řídit těch návodů. No samozřejmě, co si budeme nalhávat, asi to je o marketingu, to znamená, že předpokládám, když do toho dám asi nějaký jiný adaptér, se z toho asi nikdo nezblázní a mělo by to fungovat, ale raději, nevím, raději bych neriskoval a koupil bych originální Boss adaptér k tomu. Přece není to krabička za 1000 Kč. Další věcí, která tady je, což mě docela zarazila teda popravdě, je tady ten výstup, to je výstup vlastně pro počítač, kdy si můžete de facto krabičku připojit k počítači a výstupem brát ten váš vlastně výsledný efekt nebo výsledný zvuk přímo do počítače do VAVu, ale je to ne úplně zvyklý konektor, takže bude potřeba samozřejmě dokoupit, upozorňu opět, není součástí krabičky. A když se dívám, tady ještě aux in, tady se dá ještě případně zapojit vlastně nějaký externí zdroj a nahrávat nebo respektive poslouchat přímo z toho, co jsem zjistil, různé smyčky a tak dál, a tak dál. Takže jakoby přímo už z toho konkrétního třeba zdroje to pouštět do krabičky a tak dál. Úplně přesně nevím, ale druhá věc je taková, že samozřejmě druhá část toho videa nebude o mletí a kecání o tom, jakým způsobem ta krabička je úžasná, ona samozřejmě že bude úžasná. Ale dalším videem bude, respektive další částí toho videa, ne dalším videem, ale jsem dement. Další částí videa bude samozřejmě samotný test toho looperu, na což jsem mega natěšený, protože je to poprvé, co looper mám a poprvé jsem velice natěšený na to, jak to bude fungovat. Takže jdeme na to rovnou a na věc. Já vás vítám v druhé části mého videa. Aktuálně, pokud náhodou to někdo zapla až teď, což je samozřejmě totální nesmysl, ale kdyby náhodou, nacházíte se aktuálně v unboxing testovací recenzi na tady tuto krabičku, neboli Loopstation RC3, který právě testuju, který jsem si zakoupil v kytary.cz. A chtěl bych vám představit, respektive ukázat, jakým způsobem to funguje. Omlouvám se předem, protože to testuju popravdě v záchodu toho videa, takže jsem ani nevyzkoušel pořádně, jak to všechno funguje, jak má, ale budu se snažit to nějakým způsobem demonstrovat tak, aby to bylo úplně ideální. Takže, tady se nachází jako základní funkce, jakožto volba jednotlivých smyček v paměti, jak si můžete všimnout, až 99. Pak různé v podstatě minimální, maximální output, to úplně přesně nevím, asi v podstatě, jak ty smyčky, no,
Tyma, nevím, opravdu nevím. Nechci tady hádat, nechci nějakým způsobem zkoušet, asi to bude lepší testnout, abych nekecal nějaké nesmysly. Každopádně, potom tady máme super funkci, což je rhythm on off, tím vlastně můžete zapínat, vypínat bicí. Co jsem se teďka dočetl z návodu, tak můžete dokonce volit i jednotlivé vlastně jednotlivé druhy bicích, dokonce třeba rockové, jazz, folk, nebo dokonce části jednotlivých bicích, jako třeba hi-hat, pak třeba basový buben a tak dále. Takže je to super, že si můžete vlastně volit i určitou část toho bicího, bicí, které chcete vlastně hrát do toho vašeho hraní jako takového. Pak je tady tap tempo, což je vlastně učení, jak rychle ty bicí mají hrát. Pak zápis, jednotlivé smyčky, to ještě jsem přesně na to nedošel, jakým způsobem to funguje. A když se dívám, už to asi myslím všechno. Tak, jdem to zkusit. Jako první zmačkneme jednou a vlastně hrajeme. Teď opět zmačknem. Teď se nám to vlastně zelený jenom přehrává. Jo, toto je vlastně z komba výstup, který teďka vlastně aktuálně slyšíte. Jo, tady toto mi teďka hraje vlastně mém kombu, mém anglu. Tak, a já vlastně do toho můžu vlastně přidat další smyčku. Takže zmačknu a můžu hrát. To jsem posral. Jo, a teďka aktuálně hrají vlastně dvě smyčky, teď asi nehlejte na to, jaký způsob jsem to nahrál, popravdě vůbec netuším, jak to ještě funguje, jak jsem říkal, testuju to za pochodu, to má unboxing jako hrom, testování za pochodu, až bych si to potom posleze, co to rozbalím, vyzkoušel, ale to je úplně jedno, nevadí. Důležité, že to funguje, jak to má. To znamená, že teďka slyšíte vlastně dvě smyčky, možná je slyšíte, že vám do toho kecám, teďka si zaposlouchejte, toto je vlastně druhá část, kterou jsem nahrál. Tak a vlastně dvojím de facto stisknutím krabičky stopnete to přehrávání té smyčky. Když cvaknete jednou, nohou, rukou, to je jedno, tak buď tam máte funkci play, to znamená, že vám tu smyčku jenom čistě přehrává, vy si to třeba můžete během toho natrénovat, nebo prostě abyste to chytli přesně. A další, když to zmačknete po druhé, tak se vám rozsvítí i to červené, to znamená, že vlastně do té smyčky, která aktuálně hraje, nahráváte další vlastně smyčku, nebo další vlastně část toho, jestli solo, nebo třeba další rytmiku, nebo cokoliv jiného. Takže toto je zásadní taková věc. Co je potom důležité, tak jakým způsobem se mažou ty smyčky, to jsem zjistil taky za pochodu. Funguje to tak, že když máte stoplou smyčku, když vám nefunguje, když vám to nehraje, tak vlastně podržíte 2 sekundy to right, až se vám ukáže to DL a vlastně rozbíká a je to vlastně smazané. Co je pak super, tak si dáme ten rytm. Jo, a to nám vlastně hraje bicí, tady si můžeme učovat tempo. Když to vlastně takhle podržím, tak si můžu volit jednotlivé možnosti. To je hodně krutý, to je jako hodně krutý, musím říct. OK, použijem tohle.
To je hodně krutý, to je hodně krutý. Teď nahrám další čas. Tam to jenom přehrává. A už vali ty dvě smyčky společně s těma bicíma. Já myslím, že to je naprosto dokonalá věc, protože můžete jednoduše de facto trénovat přímo do bicích, což je úplně super. Protože dá se to relativně použít jako dobrý výstup i s těma bicíma, jako těžko říct. Určitě by to chtělo potom vyzkoušet v Reaperu. Možná vsuvka, Reaper je vlastně program, který používám na střih hudby. Mám ho zatím ve trial verzi na 60 dní, ale troufám si říct, že si určitě zakoupím, že je super. Takže doporučuji, pokud se hledáte nějaký dobrý nástroj, v čem upravovat a stříhat hudbu, Reaper je určitě dobrá volba. Takže chtěl bych to samozřejmě zkusit v Reaperu, jakým způsobem to bude upravovatelné, jestli tam je možnost, aby ty bicí stály za to. Samozřejmě nenahradí nám to úplně bubeníka nebo nějaké automatické bicí systémy a podobně, to asi určitě ne, ale jako takový základ si myslím, že to je naprosto dokonalé. Já myslím, že pro dnešek, dámy a pánové, je to všechno. Já jsem vám ukázal v podstatě takové ty základní funkce, určitě toho umí daleko, daleko více, je to potřeba si pročíst návod, ale to bude asi úplně lepší, když to uděláte právě vy, když si tu krabičku samozřejmě zakoupíte. Já jsem z toho popravdě úplně unešený, protože konečně můžu jednoduše skládat tak, aniž bych musel složitě si nahrát jednu část pod druhou část a tak dále. Troufám si říct, že by to mohl být docela průlom v tom, jakým způsobem tu hudbu budu nahrávat, protože dá se tím pádem úplně jednoduše do toho hrát a nahrát rovnou celou skladbu, aniž bych to musel nějak složitě řešit. Uvidíme, jak to půjde. Já vám samozřejmě budu dávat nějaké updaty. Díky moc ještě jednou za sledování. Samozřejmě nezapomeňte dát like, pokud se vám video líbí. Pokud se vám video nelíbí, dejte samozřejmě unlike, budu sice nešťastný jak svině, ale nevadí. Já se z toho samozřejmě dostanu, nebojte. A u dalšího videa vás uvidím samozřejmě rád, protože další video bude pochopitelně opět nějaký cover. Mějte se fajn a ať se daří.